Zebra grévyho byla téměř vyhubena. V současné době přežívá nevelká populace v Keni, v Etiopii. Celkem se předpokládá, že v přírodě žije asi 2000 posledních jedinců této největší a nejkrásnější zebry Afriky. Naše zahrada má největší chov zebr grévyho nejenom v Evropě, ale patří také k největším na světě. Máme více než 10 klisen, z nichž většina z nich už porodila, ale některé, jak vidíme, jsou ještě březí a budou rodit v nejbližších dnech. V letošním roce mohou návštěvníci vidět zebry tady v tomto sice prostorném, nicméně výběhu, který nemá trávu. Rádi bychom na příští sezónu propojili tento výběh s tímto velikým, krásným, travnatým výběhem, takže bychom zasypali příkopy a vlastně umožnili zebrám, ale i dalším zvířatům, například žirafám, přístup na tento velký letní výběh.